Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji Magazius a já vás vítám u dalšího videa, u dalšího pondělí s PlayStationem. Tentokrát Metal Gear Solid 3, už se pomalu dostáváme do teritoria, které není až zas tak známé mě osobně, poněvadž Metal Gear Solid 3 upřímně, poprvé jsem si to zahrál před pár hodinama, když jsem to poprvé zkoušel. Takže jo, mám téměř nulovou zkušenost s tím. A vzhledem k tomu, že je to dost jiný Metal Gear Solid, tak než aspoň ty, co byly předtím, jako jednička, dvojka a tak podobně, tak jsem celkem rád, že jsem si to ještě předtím vyzkoušel, poněvadž je tu spoustu nových mechanik, který no, jsou zajímavý, ale upřímně pro někoho, kdo přišel z takových her, jako je původní Metal Gear Solid na PlayStation 1 a Metal Gear Solid 2 na PS2, tak pro někoho, jako jsem já, který přichází z tady těch dvou, je to dost velká změna. A ty změny zde budu ukazovat, poněvadž je šance, že někteří z vás je neznají vzhledem k tomu, že nehráli Snake Eatera. Já mám takovou tendenci vysvětlit příběh, aspoň jste aspoň tak trošičku věděli, o co tady jde, ale upřímně mám pocit, že pokud bych se pustil vysvětlování příběhu, tak by tohle video najednou trvalo hodinu, protože jak jsem říkal už v minulých videích, nebo někde jsem to mám pocit říkal snad, že Metal Gear Solid má hodně složitý příběh. A proto se zdržím o něm nějak zmiňovat a tak podobně. Ještě jedna věc, kterou bych rád chtěl říct. Nevím, jestli tohle je tím, že tu hru mám teďka na normál. A musím to stlumit, protože mi to nějak zvedou uší. Tak, super, abyste neslyšeli, že sluchat, jak mi to odchází. Nevím, jestli to je takhle normálně, nebo jestli to je jenom tím, že mám prostě nastavenou obtížnost na normál, ale nevidím radar. Takže tak, no, což je opět pro někoho, jako jsem já, kdo přichází z Metal Gear Solid a Metal Gear Solid 2 teritorií, tak je to pro něj neskutečně divný, protože já jsem počítal vždycky s radarem. Radar byl můj kamarád, radar byl můj parťák, co mi říkal, kde, kdo je a kam se dívá. A když tu pak najednou není, tak já se cítím jak... No, nahej. Když už mluvíme o nahejch, tentokrát se nemenuje vaše hlavní postava Solid Snake, ale Naked Snake. Nahý had. A podle úžasného plukovníka, který k nám mluvil přes rádio, tak to patrně má znamenat, že na sobě nic nemá momentálně. Ale tohle není žádný nudistický had, takže nemějte žádné uchylné myšlenky. Každopádně, mě asi teďka odhalej z téměř 100% pravděpodobností, protože... Ježíš, ne. Zapomeň. Do hlavy. Rychle. Do něj. Yes, je to tam. Tak se mi to líbí, teď musím nějak... Vyřešit toho druhýho. Tak, zvedni se, chlape. No jo, jak se to dělá, zvedni se. Teď se podívej, jestli tu náhodou není někdo zajímavý. A hele, je tu někdo zajímavý. Hum. Cože? Ty prvíc, to jedno. Vylez na ten zatracený žebřík. Vylez na ten zatracenej super žebřík. Ležení na žebříku je tady geniální. Skračím s dovolením. Budu čekat, až vyprší alarm. Cože? Vstaň ty blbči. Vstaň. Takhle práce, vstaň. Jo, krčení je tady dost zvláštní a nelíbí se mi, jak to je to zvládnutý. Pocitě, pokud se skrčíte, a pak si lehnete, tak jako by si musíte dvakrát zmačknout X-ko, jinak se zase jdete do skrčení. Je to malinko na nic, ale dá se s tím žít. Vypadá to není nic až tak hrozného. Pusť se! Tak. Ale ne, tohle epizoda bude jeden velký fail, poněvadž chci, aby vypadala zajímavě aspoň trošičku. Upřímně, pokud bych to měl hrát, jak se to má hrát, tak tohle bude 20 něco minut, jak se já jenom plížím a... Procházím tady pomalu, polehoučku, tady tuhle lokaci. Vzhledem k tomu, že ji hraju poprvé a... No, že obecně. Nejsem až zase tak... extrémně dobrý, co se týče odhadů. Kdy různý strážný jde někam, takže...
Obvykle čekám díl, než je zdrávo. Tohle, ježiš, ta fyzika jejich. Vidíte, jak úplně dělají hvězdy. 360. Pokaždé, když do nich dám ránu. To je prostě, to je geniální. A prosím tě, jo, díky, super. Ten je omráčený. Super. Celý. Zajím se na Ramba. Jo, malýho Ramba. A nebo umřem. Taky možnost. Tahle hra má tolik nový mechanik, kdybych tak mohl začít. Má... Nebo novejch. Novejch v roce 2004, kdy tohle vyšlo, ale... Si chápete, co tím myslím. Mechanik, který nebyl představený před touhle hrou. Před Metal Gear Solid 3 Snake Eater. A já se musím podívat, jestli mám právě správně nastavený ty věci. Jo, mám, super. Tady totiž máte možnost si vzít kamufláž a pokud si vzmete kamufláž a schováte se například do té trávy, tak je menší šance, že vás odhalí, ale upřímně až tak dobře to zase nefunguje. A nebo alespoň na normální obtížnost, poněvadž mě odhalili stejně. Prostě, když se dívají dalším směrem a vidí, jak se tam hejbe, tak tam stejně jdou, najdou vás a střelej tam, kde jste, takže upřímně tak nějak jako... Třeba s tím trošku počítat. Já doufám, že si mě nevšimne, tamhle ten blbec vlevo. Ještě jedna věc, tady té hře se vám regenerují životy, ale na to, aby se vám správně regenerovali životy, tak musíte doplňovat staminu, to je ten bar dole, a doplňování staminy se dělá tak, že něco jíte. Například krokodýlí maso, nebo nějakou blbost, která nevím, co sakra je, kterou jsem dostal v backpacku, který mi poslali sem na tuhle misi, nebo můžete se střelit. Tohle není zrovna včelí hnízdo. A nebo já nevím, zabít hada. Nebo další věci, přestože já tady hadí maso nemám. Že se mi snad nepodařilo nějak najít tohle maso, ale pokaždé, když něco sníte, tak vám Snake řekne příklad, něco s ním. Zatím ještě neznám chuť tady toho, ale co s ním, tak Snake řekne, o co jde. OK, takže tohle jako se mi takhle líbilo a to jo. Jsem tohle naposledy sněd, tak si to stěžoval, že je to hnus, takže... Nebo ne stěžoval, mu to řekl, tak vždycky jako politicky korektně, ale... Ale jako dávám vědět, když se mu něco nelíbí. Ne, že by to bylo až takový extrémní super věc. Že váš hrdina má vlastní chutě. Má vlastní názor, co se týče toho, co by měl jíst. Mě si nevšímej, já nejsem. Já jsem jenom větříček. Já jsem jenom větříček a teď si změním kamufláž. Protože mám pocit, že snad to jim to zabere víc času, než vás, když vás mají detekovat. Ale prostě detekuju za delší čas, než když tam jste prostě, já nevím, například takhle, jo. Protože... Takhle? Wow, oni to mysleli doslova. Naked, prostě naked. do prčic. Ale vlastně teoreticky by vám to mohlo být na něco, pokud jste třeba na nějakým, nevím, hnědým až beživým pozadí. by vám to mohlo být na něco, ale já si vemu tady Squares, protože to doporučujou, přestože upřímně, jako pokud se podíváte na to, co má Snake, a pak se podíváte na ty zdi, tak upřímně, jako jenom idiot by si mě v tom nevšiml. ale to už je jiná věc. Jsem zjistil jednu velice zajímavou věc, a to je, že tamhle vzadu něco je a tam dál už nic není, takže tentokrát se vydáme malinko jinou cestou. No tak už se otoč ty blbče, já tady na to nemůžu čekat až do večeře. Teda ne do večeře, už jsem dávno večeřil. o to nejde. No tak. No tak, no tak, no tak. Pojď nám. Cože bože nože. On vidí moje... Jde na nic. Oni mě jsou schopni vystopovat v tomhle bordelu pomocí mých stop. Tak to jsou teda jako, to jsou skauti první třídy. To je vysoce zkušený voják, když mě v takovémhle bordelu je schopen rozpoznat stopy.
že obvykle to umíte jenom ve sněhu, že? Ve sněhu to pozná každý, ale v tomhle prostě... jak? Pět, zahrajem si na ramba, protože proč sakra ne? Oh, dva na jednou. Double kill. Neboli dvojitý nářez podle strašně úžasného českého lolka. Fakt, kdo co hulil, že tohle že to vůbec vzniklo. Jo, je to fanouškovsky dělaný, ale upřímně jako... Proč? Proč? To byl jenom vtip, tak to chápu, ale jinak proč? Proč sakra práce? Proč? Důvod, prosím. Jakoliv racionální důvod, i racionální, ale hlavně důvod. Dobře, na té budeme, až takhle záleží. Prostě to je srandovní, strašně srandovní. Dvojitý zářez, ESO a tak podobně. Jo, a tady mě vidí úplně všichni. Ale já se schovám tady jenom. A jsem! Jsem! Jsem, man! Vidím ho, chlap! Super. Jezdičky nad hlavou. Podle kreslenáku z 60. let, hvězdičky nad hlavou, dobrý znamení. Z dvou různých důvodů. Za prvé věří v Boha, a za druhé... Ne, blbost. O čem sakra mluvím? Snake Eater. Zabijme hady, když už jsme u toho. Tak, a dostanem z ní něco? A hele, dostanem. Tak, teď můžeme okusit, co nám Snake řekne na ten... Na... No, hadí maso. Tasty. Ale bohužel už nemáme žádný další, takže nám to neřekne jak moc. Was tasty. Snake Eater! Achievement, super! Jo, achievementy. Věci to jsou kompletně na nic. Zabiju tuhle krysu, protože nemám rád krysy. Cože? Aha. Já můžu mít krysy? Cože? Tak to si dám lidi. Tohle video bude jedna velká ochutnávka mas. Takže pokud jste vegetariáni, tak doporučuji se striktně nedívat toto video, nejspíš to na mě do popisku videa jako takový vtípeček. Tak dobře, jak chutná krysa. Nepředpokládám, že to bude moc super, ale budiš. A ono mu to chutnalo. OK lidi, takže až nebude nic, tak... Až nebude vůbec nic a budete umírat hlady, tak... Prostě, a hele, tady další, a... To je jeden velký bufet tady to. Jeden velký zatracený bufet. Tohle se sice jmenuje jako Snake Eater, ale mělo by to se tam jmenovat Snake, Red, Crocodile, Buffalo, Everything Eater. A Muncher možná. Vidí mě někdo? Does anybody see me? Am I visible in here? Ok, ale vypadá to, že fakt tady jo. Vrátíme se zpátky a podíváme se, kam ještě můžeme jít. Takže... Tady? Ok, tady to vypadá zajímavě. Dobře. A Caution ještě furt trvá. Ty vole, on ještě... Ještě 85 sekund. To vydržíme. Mezitím zabijeme nějaké hady. Nebo cokoliv to tu je. Máme baterii nebo něco takového, abychom třeba, nevím, ty mohli tady posvítit. Nope. Ne, nic není špatně, vůbec nic. Jsi paranoidní, prosím tě. Tady dohledá hady. A všechno ostatní, co žije. Cože on neběhl další Caution? Jo, přestaňte se dívat pod budovu sakra práce, tam se nic neděje. Vůbec nic. Vůbec sakra nic.
Ale co, stejně mě nesmí vidět, takže se půjdem tudy. Prostě kašlem na vás. Máme caution, ale víte co? Když nás uvidí, tak stejně rád hodíte hned alarm, takže to je dost jedno. Chodí tady vůbec patrola? Asi jo, jako, ale tady je něco. Tady by mohl někdo teoreticky chodit. A mám pocit, že nechodí. Že? Tyjo, ta textura, to je 2004. Cože, sakra práce? To bylo hloupé. To bylo vysoce, vysoce hloupé. A to bylo vysoce, vysoce srandové. Tak dělají ty 360 do strany. To je něco neuvěřitelného. Tady někde bylo něco. Cool, super. A ne, počkej, to není... Select! Select! Major, I'm in front of Sokolov's cell, but the door won't open. Hold on, Snake. What's the current condition? Condition? Yeah. What phase is it now? Alert. Exactly. I already said you can't contact Sokolov during battle. Don't you listen to people when they're talking? Well, anyway, the reason that door won't open is ten nás dostal. Ten nás fakt dostal. My jsme se jako zeptali, já jsem u Sokolova, to je typka, kterého tady máme teďka osvobodit. Tohle je ta mise, že v podstatě máte osvobodit doktora Sokolova. A my jsme právě přišli o celé a Snake zavolal s tím jako, hej, tady dveře nejde otevřít. A pak mu odpověděl plukovník s tím, že ty si mě neslyšel, když jsem ti říkal, že když máš poplach, tak nejdou otevřít dveře do Sokolovy celé, co? Ty se asi ne, ty asi neposloucháš lidi, když mluvím. něco jsem sebral. Nebo ne? Otázka, na kterou nikdo nikdy nebude znát odpověď, protože... Magazio se lama. Jo, super. Všichni tady spinkaj, klimbaj. Caution. Ale ne. Co uděláme? Tyjo, to byla 360 taky úžasná. Víš co, ještě si tě pojistíme, protože se mi nelíbí, že tady takhle jakoby existuješ. Takže takové jakoby... Tyjo, nožem to bude trvat hodně dlouho. On už jsem mrtvej. Heleme se. Hoho, tady se bude dobře schovat. A tohle jsem si měl vzpomenout dříve. Ale ne, ta kamera je tady dost bojovník. Se mi nelíbí tohle. Ale bude to. Jo, to bude. Evasion za chvilinku skončí a budeme moci za Sokolovem. Cože, bože. Jak se to... jo. Nic není špatně, jenom tady jaksi nikdo není, takže... Wow, o čem bychom tak mohli mluvit, Ježiši Kriste, už zase to... co se děje, sakra práce? Co se děje? Vidím můj stín, nebo co se děje?
hostem sem a uvidíme, co se bude dít tady. OK, schválně. Vypadá to, že Caution už téměř pominul. Téměř, ano. Nemáte tohle rádi na hrách, když jim strašně dlouho trvá, než vyprší alarm? Ježiši, a pak nabíhá zase furt dokola, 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 znova, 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 protože prostě strážní jsou neuvěřitelný. A heleme se. My jsme nakonec se dopatleli do Sokolovovy cely, takže uvidíte kus příběhu. No. Co se dá dělat, no. A kdo pak to je? You must be Sokolov. Are you one of Vulcan's men? You'll never get it from me. No. I'm a CIA agent. I've come to escort you back to the other side of the Iron Curtain. Your CIA? Yeah. I was sent by Major Zero, the man who got you out 2 years ago. Zero? I have a message from him. What is it? He said to tell you sorry for being so late. Did he now? What does it mean? It means he's a man of his word. We've got no time for this. You have to get me out of here before they arrive. Who's they? Colonel Vulcan of Gru. You in the West know him as Thunderbolt. Thunderbolt? Never heard of him. He's a member of the Army's extremist faction, a man who seeks to seize control of the motherland. Ever since the Cuban Missile Crisis 2 years ago, Khrushchev has been pursuing a policy of peaceful coexistence with the West. Despite resistance and criticism from hawks in the army and the provincial authorities, Khrushchev has managed to suppress the opposition so far. But the failure of his agricultural policies has put him in a precarious position. And on top of that, the tragedy last November. President Kennedy's assassination. Precisely. In a sense, Khrushchev has lost his biggest partner, and his power base is rapidly crumbling away. A certain group is plotting to use this opportunity to seize power by rallying the anti-government forces, overthrowing Khrushchev, and installing Brezhnev and Kosygin in his place. The mastermind behind this plot is Colonel Vulcan of the Gru. He has control over another secret weapons research facility much like this one, OKB-812. Known as the Gronin Design Bureau, and is using it to further his plans. But that is not enough to satisfy him. Now he's plotting to seize the secret weapon I have been developing here, and use it as leverage in his bid for power. The intelligence says that they are going to make their move during the test. The soldiers outside. Exactly. They wouldn't need that many men just to keep me inside. Their orders were to prevent Colonel Vulcan from capturing me. Even if it meant killing me in the process, or so it would seem. Vulcan will come. I'm sure of it. You must get me out of here before then. Leave it to me. By the way, your Russian is superb. Where did you learn to speak it? From my mentor. Is that so? America is truly a frightening country. Having second thoughts? No. I have no love for this place. Let's go.
Major, this is Snake. Sokolov is safe with me. He's doing fine. No injuries. Good work, Snake. Now hurry up and get Sokolov to the recovery point. We'll rendezvous with you there. Roger. What about the sentries? I had to kill them. There was no other way. But no one will know we were involved. I see. What about the boss? We lost contact with the boss some time ago. What happened? It's probably just a weak signal. Just hurry and get Sokolov out of there. Ok, ale to mě fakt zajímá, já ho mám teďka dostat ven v odseď a... Jo, bude to cut scéna asi. Protože jestli ne, tak by to bylo dost zajímavý vzhledem k tomu, že by to bylo poprvé, co bychom měli udělat nějakou escort, myslím, Metal Gear Solid. A z toho bych měl speciálně velký strach vzhledem k tomu, no. Podívejte se na herní řevy Silent Hill 4 a zjistíte, proč nemám rád escort mise. Fakt. Sokolov vypadá jak nějaký zloduch z animáku. Černý rukavice, kabát. A ten monokl tomu úplně dodává tu ideální sféru. Jo, a mimochodem už jsou tady, takže tak. So this is the legendary boss. Huh? Kdo to jenom bude? Jen by jeden týpek, co umí takhle ovládat revolver. You're from the Ocelot unit of Spetsnaz. What's a Gru soldier doing here? Soldier? He's the Ocelot commander. That's Major Ocelot to you. And don't you forget it. Sokolov is ours. Now get out of here. And Ocelot never lets his prey escape. What? I can't say it feels good to kill a comrade, even if it is for the Gru. Sokolov, take cover. Huh. You're not the boss, are you? To bylo za zvuk. Crew operatives. What is that stance?
that gun. If you're not the boss, then die. Major! Leave it! Shoot the other one! Ejected the first bullet by hand, didn't you? I see what you were trying to do, but testing a technique you've only heard about in the middle of battle wasn't very smart. You were asking to have your gun jam on you. Besides, I don't think you're cut out for an automatic in the first place. You tend to twist your elbow to absorb the recoil. That's more of a revolver technique. You filthy American dog! But that was some fancy shooting. You're pretty good. Pretty good. Major, do you read me? I read you. Snake, you all right? I've run into a few snags. These guys were after Sokolov, too. Apparently, they were taking orders from a GRU colonel named Volgin. A GRU colonel? Part of an internal Soviet power struggle, according to Sokolov. Something between the KGB and GRU. Between Khrushchev's supporters and Volgin's. Sokolov was being guarded by the KGB and hunted by GRU? Snake, it sounds like this could be even hotter than Cuba. I don't like it. Something about the whole thing stinks. I agree. You'd better hurry. Sokolov ran off by himself, but I'll catch up to him. We're counting on you. A bude další cutscene nejspíš. Ne? OK. Zábava skončila, lidi. Někdy si překračuje, když jde přes ně. Já bych možná mohl najít nějaké věci tady kolem. Nebo nějaký náboje třeba, tak víte co. Užitečné věci. Nahoře by něco mělo být. No jo, přesně jak jsem říkal. A to by tak nějak mělo shrnout zhruba tuhle epizodu pondělí s PlayStationem. Dámy a pánové, pokud se vám toto video líbilo, samozřejmě dejte like, napište nějaký komentář, případně mi dejte odběr, pokud chcete rád vidět, až vydám další video. Vydávám ho tak, no, obvykle ho vydávám tak nějak v pátek, v pondělí, někdy v sobotu, někdy během týdne možná, pokud se na to dostane čas. Většinou ne, ale někdy se to povede. Každopádně. Jmenuji se Magazius a loďme se s vámi.